Zdarec lidi, dneska si uděláme přenosné topení pomocí powerbanky a pár takovýchto odporů. Takže co budeme potřebovat? Budeme potřebovat samotnou powerbanku. Ona zase, ta powerbanka, nedává takový výkon, ale uděláme to tak, aby z té powerbanky šel co největší výkon. Pak nějaké výkonové odpory, ty samozřejmě si spočítáme nejdřív, já už je tady mám přímo připravený, protože už jsem to počítal dopředu. A pak USB kabel pro připojení powerbanky, zase už ho mám připravený dopředu. Odholený, červený plus 5 V a minus nebo i zem. Takže přejdeme k výpočtu. To topení bude fungovat na principu úplně jednoduchým, a to, že když proud protéká nějakým odporem, tak vytváří teplo. Tady jsem pro začátek namaloval zdroj napětí 5 V, což je vlastně ta powerbanka. A odpor, který právě bude brzdit ten proud a vytvářet teplo. Moje verze toho topení bude se dvouma odporama pro rozložení tepla. Tady máme odpor R1, R2, sem nám poteče proud I. A teď potřebujeme spočítat odpory. Powerbanky jsem si tady vyčet, že dává maximálně 2,1, ale pro jistotu budeme to poddimenzovávat, budu to počítat na 2 ampéry. Takže víme, že proud má být 2 ampéry. Přibližně. Dále, co potřebujeme, je dopočítat si pomocí Ohmova zákona celkový odpor obvodu pomocí 5 V a 2 A. Takže R v obvodě bude U lomeno I, což se rovná 5 V lomeno 2 A. Což se rovná 2,5 Ohmů. Nebudu počítat na kalkulace. Tak, teď víme, že potřebujeme 2,5 ohmu. Když bychom samozřejmě chtěli jeden odpor, stačí se na 2,5 ohmu. V tomhle případě 2,5 ohmu třeba neseženete. To jsou hodně drahý odpory v přesných řadách. Takže je dobrý zvolit přibližně odpor třeba 3 ohmy nebo takhle. Ale my budeme třeba v tomhle případě chtít dva odpory, tím pádem je budeme muset počítat paralelně. Paralelní kombinace odporů se rovná jako R rovná se R1 krát R2 lomeno R1 plus R2. Přes tohle teda se počítá paralelní kombinace odporů. Já jakožto zkušenější elektrikář už vím, že já prostě budu volit oba odpory stejný. Tím pádem já, když tady mám 2,5 ohmu, což znamená, že budu potřebovat dva odpory o hodnotě 5 ohmů. Protože když máte dva odpory, tady bude 5 ohmů, tady bude 5 ohmů a dáte je paralelně, tak vám z toho vznikne přesně polovička z té hodnoty, takže 2,5 ohmů. Jinak můžeme si dopočítat, že R rovná se 5 krát 5 lomeno 5 plus 5 rovná se 25 lomeno 10, což se rovná 2,5 ohmů. Světe, div se. A takže teďka jsme si jakoby vypočítali hodnotu každého z odporů, což bude teda 5 ohmů. Mohli byste si dopočítat, že jeden chcete mi takový, jeden takový, já to volím tak, že prostě budu mít dva stejný. Sehnal jsem si takovýhle odpory 10W, který mají hodnotu 5,6 ohmů, protože jsou celkem nepřesný řadě 5% tolerance. Takže vlastně ten odpor bude celkově větší toho obvodu. Když tady je i větší odpor. Takže tam poteče trošku menší proud. Můžeme si klidně spočítat kolik. Když máme teda paralelní kombinaci, tak si dáme 5,6 krát 5,6 lomeno 5,6 plus 5,6. Což se rovná
A to už teda použiju kalkulačku, ať to máme přesný. 5,6 krát 5,6 děleno 5,6 plus 5,6. Bude to 2,8 ohmu. Což znamená, že celkový odpor obvodu je větší, tím pádem bude menší proud, který si můžeme taky spočítat. Jako I rovná se U děleno R. Což se rovná 5, což je powerbanka, lomeno 2,8. Předpokládám, že to vyjde něco pod 2 ampéry samozřejmě. Kousek. Tak vidíte, takováhle malá změna odporu nám vyjde, že 1,78 ampér tam poteče. Takže to je 1,78 ampér. A ještě proč jsem zvolil, že budou 10W, tak zase jsem je trošku předimenzovával. A výkon totiž ten se počítá jako U krát I, neboli napětí na tom prvku, což je v tomhle případě náš odpor krát proud tím prvkem. Když máme teda to napětí z té powerbanky, dva odpory, 5 ohmů, takhle, a proud 2 ampéry, tak si můžeme spočítat výkon každého toho prvku zvlášť a klidně můžeme i dohromady, pokud trošku už jsme zběhli v té elektřině, tak víme, že pokud jsou dva odpory stejně velký, tak se ten výkon rozdělí na polovic. Ale já to spočítám nejdřív dohromady. A to spočítáme pomocí tohoto vzorečku, který si ještě upravíme. Protože když dáme U a místo I dosadíme ohmův zákon, kde I se rovná U děleno R, tak to bude U lomeno R. Což bude U na druhou lomeno R. Takže vezmeme vlastně druhou mocninu napětí. Takže 5 na druhou lomeno celkový odpor obvodu, což bylo 2,5. Jo, ještě bych tady mohl psát teda ty volty a ohmy, ale nemusí se to psát samozřejmě. 2,5 ohmů by to teda mělo být. A vyjde nám 10 W. Teď pozor, neplíst, tohle celkový výkon na obou rezistorech, já budu mít tyhle ty rezistory 2. No a když tohle to vezmu a vydělím to dvěma, takže 10 W lomeno dvěma, tak na ně vyjde 5 W na každý rezistor. Což už docela je topení, ale jako samozřejmě je to z powerbanky, takže to topení nebude nějak extra hřát, ale těch 10 W jako něco málo zahřeje. Takže tady máme 5 W a můžeme to samozřejmě spočítat i zase tím vzorcem, kde si dosadíme 5 na druhou jako to napětí z té powerbanky a lomeno odporem jednotlivého odporu. A jak vidíte, 5 na druhou je 25, lomeno 5 se rovná 5 W. Takže na ten zbylý musí být taky 5 W. Takže tím jsme si spočítali, jak bude vypadat to topení, jakou bude mít wattáž a jaký budou odpory. Jak vidíte, ten odpor jsem předimenzoval dvojnásobně, pro jistotu. Může se stát, ten odpor má toleranci 5%, může tam týct větší proud, takže to může být větší wattáž. A může cokoliv prostě, tak vždycky je lepší to prostě předimenzovávat, protože ta součástka pak pracuje na hranici svých možností a rychleji se ničí. To například dělají Číňani. A pak ještě na údaj powerbanky je ta hodnota 16 000 mAh. A my z toho potřebujeme dopočítat, jak dlouho to vydrží hřát, když to bude plně nabitý ta powerbanka. Takže máme kapacitu 16 000 mAh. Co k tomu budeme ještě potřebovat? Budeme potřebovat odběr tohohle z toho zařízení, což je nějakých, jsme říkali, 1,78 ampér.
tuším, že to bylo. To je vlastně všechno, co budeme potřebovat. Máme 16 000 mAh, to si převedeme na ampér hodiny, což vydělíme tisícem, takže to bude 16 000 lomeno tisíc. Poškrtáme nuly, vyjde nám 16 ampér hodin. Tahle ta jednotka znamená, že to zařízení dokáže dodávat 16 ampér jednu hodinu. Takže to znamená, že po jedné hodině dodávání proudu 16 ampér by se ta powerbanka vybila. Samozřejmě ta powerbanka postupem, jak se vybíjí, tak mírně to jakoby napětí trošku klesá. Pak už to nedává takový proudy, jak už je vybitá, ale jakoby ten stabilizátor by to měl dodržet. Ale jakož my víme, že nám to dodává 1,78 ampér, tak nám pouze stačí tohle číslo vydělit tímhle číslem. Pokud vydělíme 16 ampér hodin proudem dodávaným do obvodu, což je 1,78 ampér, tak nám vyjde počet hodin, jak dlouho ta powerbanka vydrží, nebo obecně ten zdroj. Takže vezmeme 16 děleno 1,78 a vyjde nám, že to vydrží 8,99 hodiny. Ještě to můžeme převést na minuty, takže si vezmeme to, že 1,99 krát 60, to snad nemusím vysvětlovat. Takže to bude 8 hodin a 59,4 minuty. Takže zhruba to vydrží nějakých 9 hodin. 8-9 hodin můžete počítat. Takže si myslím, že to bude v pohodě. Pro výrobu jsem si tady připravil dva takhle měděný drátky. A mezi to přidáme takhle odpory. To je velice jednoduché řešení. Samozřejmě pak se to dá třeba zakrytovat. Může to být i mnohem lepší. Ale já jsem vymyslel tento způsob. Kde vlastně ty dva odpory dám takhle mezi sebe. No a takhle bych ty odpory dal zhruba vedle sebe. Jako teoreticky bych je mohl dát úplně k sobě. Což by asi šlo, protože jsou zase předimenzovaný, takže to bude líp topit. Ale tím bych si nebyl úplně jistý. Takže já je dám mírně od sebe a takhle to přesně zapájíme. Tak, máme takhle zapájený dva odpory. Dokonce jsem je dal i nápisama k sobě, aby byly na obě stejné strany. Dal jsem je teda s mezerou, aby teda aspoň trošku to luftovalo, aby se na sebe úplně nelepily. Ono stejně se budou trošku ovlivňovat a bude to hřát víc. A nyní můžeme přidělat USB kabel. Že pro prodloužení použiju ještě tady dvojlinku, abych nemusel zbytečně používat slabý drátky na USBčku. Jinak to USBčko normálně odstřihnete dva datové konce a tady pak máte napájecí vodič a zem plus, minus a mezi tím je 5 V, tímhle chodí data sériově.
Tak. Máme to hotové. Strčíme do pinu 2, kde je výstup 2,1 ampéry. Počkáme, až začne trošku topit. A už začíná mírně hřát. Jo, jo. Už to hřeje. Krása. Dobře, tak teď už to hřeje solidně. Jo, jo. Já schválně pak zkusím venku, jak tam se to bude dost moc chladit. Tady mám teplo, takže tady vlastně nepotřebuji topit tímhle s tím stylem. Ale jak vidíte, jakoby procenta baterky nějak extra neubývají. Už to tady mám zaplý nějaký 2 minuty a stále jakoby procento neubylo. Ta powerbanka je v pohodě. Dodrželi jsme předepsané ampéry, takže ta powerbanka si myslí, že prostě nabíjí mobil. Samozřejmě mobil ten si ještě řídí ten proud, jak potřebuje ta baterka. Takže tady je konstantní odběr akorát, ale prostě ta powerbanka je jako v pohodě. Ale jak vidíte, vyrobíte si krásný topeníčko, takže vám děkuju za pozornost a mějte se lidi, čus!